Kdo by odolal domácí vaječině? V Petrovicích ví, že dobré jídlo spojuje, a tak u hasičárny v dolních Marklovicích se sešly nejen místní na společném smažení vaječiny. Letos jsme měli přibližně stejný počet vajec jako minulé, to znamená nějakých 160 už je udělaných. Uvidíme, jestli další várka nepřekoná. Ten minulý rok, třeba dalších 50, to se uvidí. Takže ještě to je otevřené. Při přípravě se drží tradičního receptu. Klasika, výborná slaninka. Do toho, do toho, vajíčka a potom cibulka, která, která, velice rychle došla, takže tento rok už pažitka, pažitka je dávno odkvetla oproti minulému, takže klasický, klasický recept, který každému chutná. Nachystat vaječinu v tomto množství není žádná legrace. Začali jsme už o půl čtvrté, vždycky tradičně, tradičně děláme tady na kotlíku, což, což, jste mohli vidět a víceméně potom, potom ty další várky už se dělají, Neměl bych to prozrazovat, ale, ale na, na sporáků v čárně. Akce prošla několika proměnami. Když jsme slavili slavnost svatého Floriána. Ale pak, že v tom kostele a v tom pak nějaký slavnostní oběd jsme měli a že to je pořád stejné, tak jsme se rozhodli to trošičku změnit a děláme to jako takovou zahradní slavnost tak i s dnem dětí, který má, vlastně máme vlastně uspíšený o 14 dní. Letošní ročník potrápilo počasí, což se podepsalo na návštěvnosti, ale i tak všichni, kdo přišli, si to náramně užili. Připraveno pro ně bylo mnoho doprovodného programu. Máme tady několik takových zajímavých věcí. Měli jsme tady jako kouzelníka, který právě skončil vystoupení. Máme tady skákací hrad. Střelníci, kde si děcka můžou zastřílet, jako vyzkoušet si svoje schopnosti. Díky sponzorům mohli pořadatelé přítomným nabídnout zase o něco více. Sponzoři, no na ty bych neměl zapomenout, jsou to bertičky, které tady dělají ty tyčinky. Potom je to učiliště Dakol a technické služby z Karviné. Kdo přišel, neprohloupil, pochutnal si a ještě si užil pohodové atmosféry. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková.